Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Vážení posluchači, vítám vás u pokračování našeho velkého rozhovoru o numizmatice a to s Michalem Maškem, předsedou České numizmatické společnosti, a také Davidem Slezákem, vedoucím oddělení Zlata BH Securities. V pokračování našeho rozhovoru se budeme věnovat historickému vývoji zběratelství v České republice, dáme vám také cené rady, čeho se ve zběratelství vyvarovat a v neposlední řadě vám řekneme spousty zajímavých historek přímo ze světa numizmatiky. Proto se již odpojte od okolního světa. Offline Štěpána Křička právě pokračuje. My jsme naznačili, že česká numizmatická komunita, která jste předseda... Má zhruba 30 tisíc členů. Ne, 2 tisíce, ale sběratelů bude tak 30 tisíc Čechách. Organizovaných těch, co chtějí mít naši legitimaci, těch je asi 2000. tisíce. A 30 tisíc, kteří se tomu nějakým způsobem věnují. Jak se vlastně ta numizmatika vyvíjí v čase? Je to o tom, že ten zájem roste, nebo mladí, mladí lidé o to už nemají tolik zájem? No, zajímavá otázka. Zbírání mincí není úplně nová novinka jako 20. 19. století, ale třeba Petrarka už se zajímal o staré mince a my víme v jednom dopise, že poslal Karlovi čtvrtému antické mince. Zřejmě to byly nějaké zlaté statéry římské, posílal mu je římskými císaři a chtěl ho nalákat na, na sbírání mincí, protože on v tom viděl nějaké kouzlo, no a víme, Karel sbíral, zbíral ostatky, takže ten se věnoval jinému sběratelskému. Já to zlehčovat, ale třeba v, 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 klášteře, v klášteře na Sicílii, teď mi vypadlo jméno, ono naskočí, ale není důležitý, blízko Palerma, tak tam byly vlastně takové, jako my, když si rovnáme ty sbírky, tak na to máme takové podkladní tabulky, že jo, jsou tam chlívky na jednotlivé mince a tam byly šátky, které byly rozděleny na chlívky a na ty byly přišívány ty jednotlivé ostatky. Takže to sběratelství ostatků bylo to o něco mladší než Karel, bylo to nějaké 16. století, ale je to klášter Monreale, jako tak tam mají vystavené vyloženě sběratelské, platíčka pro, pro ostatky. Čili to sbírání ostatků fungovalo i později a možná i dříve před Karlem IV. Ale mince teda, že jo, za Petrarka byl sběratel a už v renezanci se ta, to kouzlo těch antických mincí promítlo natolik, že už se začaly vydávat takzvané sběratelské kopie. Prostě jsou to renesanční medaile, které vycházejí z antických vzorů, ale vyloženě na nich vidíte tu renesanci. Jsou to medaile renesanční z motivy. Jinak česká numizmatická společnost se odkazuje na svého předchůdce, která se jmenovala krásně český Freien Numizmatik in Prague. <laughs> a, je jejím jedním zakladatelů a v předsedů, řekněme, byl i strhovský opat Cajdler. To byla významná osobnost, byl to poslanec řížského sněmu, kromě toho, že byl opatem, tak byl i rektorem univerzity a sbíral mince. A v současné době, jestli některá instituce spolupracuje s Českou numizmatickou společností, když to není BHS, tak je to Strahovský klášter. Jo, my, my, tam máme opravdu jako úzkou, úzké vazby díky doktoru Petráňovi, který tam dlouho hrál na Varhany a díky prostě dalším jako tomu, že si rozumíme. Takže prostě po těch dvoustech letech od pana Opata Seidlera pořád teda společnost je v úzkém kontaktu, pořádáme u nich výstavy. Je tam prostě spousta, spousta kontakt, bodů. Mimochodem ty ostatky sbírá se to ještě? Nebo o to pak... Já myslím, že se ztratil zájem. Vím, že se jednou objevily v aukci někde nějaký dva jakoby, nějaký jako drobný. Někdo mi to ukazoval na fotce, ale ani nevím, jestli, nevím v Čechách, nevím o někom. Zbírají se svátostky, což je něco podobného. To jsou takové drobné medailky, které jsou vydávány třeba poutními místy nebo kostely k nějakému výročí. Tak to, to, to vím, že se sbírá. Na to byl sběratel, který zemřel asi před 20 lety a ta jeho sbírka byla velmi významná. Podle katalogu jeho sbírky se vlastně dá určit, jo, kolik těch tak bylo vydáno, ale jestli se sbírají v současné době ostatky, určitě jsou ostatky v kostelích a, a v to, ale mm. soukromá sbírka, nevím. Já, já vím, že někteří lidé si třeba vystavují urny se svými pozůstalými, jako já to nedělám, ale proč gustu žádný, disputát. ale že bych sbíral ještě ostatky cizích mm. zesnulých, to, to mně už přijde hodně výstřední. Zbírá se hledat, co? Teďka jsem byl u zajímavého člověka, jehož shodou okolností, to nemá být reklama, ale to je pán, je to, který, je to předseda spolku příbramských betlemářů. My budeme ve Strahovském klášteře v prosinci dělat výstavu betlémů a medailí s betlémovou tematikou a tenhle ten pán přispěl velkým dílem k té výstavě, která se bude konat, no ale kromě toho sbírá starý nářadí. Jo. Hmm. A on má krásně sestavenou sbírku různých oblíků, pil, člověk si řekne, blbost. A když to vidíte pohromadě, seřazený, utříděný, on ví všechny, co, tak najednou tam vidíte nějakou přidanou hodnotu té sbírky a o tom, by to někdo publikoval, tak z toho má doktorskou práci. Hmm. Hmm. My jsme tady koneckonců, v jednom z prvních dílů offlineu měli radka pokorného, a on, kromě toho, že s náma dělá ten engine klasik. Cars, Autofond, tak sbírá třeba tenisové rakety, hmm. což je taky fascinující, když pak vidí člověk tu sbírku, nebo on je takovej trošku sběratel, takže on to sbírá straš, strašně moc. Ale ty tenisové rakety mě překvapily. Davide, jak to vidíš ty s tím sběratelstvím? No, my jsme zapomněli ještě říct jednu zásadní, zásadní věc, jako v té záplavě v těch informací, On je samozřejmě dneska v 21. století se spoustu mincí dělá na CNC e, strojích, jo, že se veme fotka, jo, když budeme chtít vydat minci, my tři se vyfotíme, no tak jako prostě na tu fotku se to udělá a nemusí se dělat sádra. Takže laserem se to tam e, vypálí. Vlastně. No jasně, to, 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 razidlo, to, to, to razidlo se dělá úplně jinak, vždycky se musí udělat jo, nějaké razidlo jo, ale je otázka jakým způsobem a teďka samozřejmě je ten zásadní rozdíl, my to furt děláme tou starou, klasickou e, technologií, že Michal udělá sádry, jo, sádry se pak na reducírce zmenšují a zmenšují, pak se dělají, že jo, negativy, pozitivy, udělají se razidla a takhle, jo, samozřejmě ten proces je trošku zlouhavější, dneska jo, se ty mince razí tím CNC, nebo ty nástroje se dělají tím CNC, čkem No a ta mince je strašně dokonalá. Když si vedle sebe dáš tu klasickou minci udělanou tou technologií, jo, a když si dáš tu novou, tak ta nová je sice krásná, je to super, ale je to tak strašně dokonalý, že prostě ta lidská nedokonalost to je to, co tu minci dělá z mého pohledu prostě krásnou. Jo? Uvidíme, jaký Michal má na to názor, ale prostě ta lidská nedokonalost, jo, dává ty minci podle mě prostě krásný šmrnc. Zatímco, když je to bez chyby, tak to jde do nekonečna replikovat víceméně, ale když je tam vidět ta ruka, ty různé nedokonalosti, to je to, co ty sběratele fascinuje? Nebo jak to je? Určitě ano, tady se trošku pouštím na ten let, protože jako umění není úplně má parketa, pouze teda v oblasti té numizmatiky, ale je to stejný asi jako teďka opravdu jsem, musím být opatrný, abych se někoho nedotkl, na mě prostě působí víc ta, to řemeslo těch starých umělců, když prostě vidím, že sochař uměl udělat, udělat sochu, malíř uměl namalovat, než něco, co se teďka vytvoří nějakým způsobem strojově. Jo, že prostě mám někdy pocit, že jsem při pozorování nějakého uměleckého díla, díla trošku od, podváděn, jo? Jako, že, to prostě není, není lidský, že, to není, že ten nápad se mnohokrát opakuje a když to u těch, u těch, jak říká David, těch ručně dělaných medailí, čili přes ten sádrový návrh, tam prostě vidíte, že je to, je to umění, jako když se vyrábí socha, je to drobná plastika a když to ty strojovky, to pak opravdu už je jenom programátorství. Jistě vymyslet ten program, to je, tam je to umění, ale pak už umět používat, to už je, to už je moc, moc, blízko řemeslu a moc daleko od toho umění. Konec konců jsou i taci, kteří třeba tvrdí, že vynálezem fotografie, má realistická malba odzvoňno, že, že už to není potřeba, ale potom zase vidíme, že když vidíme krásný realismus na plátně, tak prostě ta fotka, hmm. i když je dokonalejší, tak ta nedokonalost toho plátna a té umělcové ruky nás stejně fascinuje. Jsme u toho řemesla. Já když bych jdu na. Někdy, že bych chodil pravidelně na nějakou výstavu moderního umění, tak bych jako uvítal. Dobře, může tam být Ledacos, ale chtěl bych vidět aspoň jedno dílo, kde vidím to řemeslo, že to umí, a pak věřím tomu, že ostatní jsou nápady, že to není jenom pouza. No. Ale to jsme strašně odbočili od mincí a medailí. Ano, ano, já ještě na chvilku odbočím hned, když dám Davide. Davide slovo. Já jsem byl na výstavě, teďka asi nevím přesně kdo to byl, myslím, že Warhol, a on vzal oltář, ten rozdrtil a uprostřed výstavní místnosti vysypal jenom vlastně ten prach na zem. A teďka tam člověk jako přijde a hm, tak je tam vysypaný prach z oltáře a jako já už jsem v nějaké takové fázi, že tomu mám říkat umění. A přitom světoznámý umělec a teďka vezme tu svoji výstavu jinam, tam to zase vysype trošku jinak, takže ona ta výstava zase jinde vypadá jinak. Ale prý, že tam jde o tu myšlenku zatím, že nejde o to stvárnění, ale prý o tu myšlenku zatím. Na mě už je to taky jako moc daleko. To je to tady... takzvané konceptuální umění, to se i v medailích dělá. Jo? Tady třeba máme významného, že Otakar Dušek, to je významný medailér, který umí to řemeslo a má ještě tyhle ty konceptuální nápady. E, tam třeba vím, že dělal opravdu zajímavou, on dělal zajímavé věci e, v nízkonákladový, to nevím, jestli jste se někdy s tím setkali, e, třeba prostřelí, e, odrazí odrazí e, nějaký stříbrný dražek a ještě ho třeba a razí to tak, že, že to razidlo dá pod tank a přehde ho tankem, protože bylo výročí bitvy u Kurska, například, jo? E, nebo měl jinou, jinou, jinou takovou aktivitu, kdy vlastně šel pochod pochod smrti ve výročí toho ženského pochodu smrti, který se udál někdy v roce 45. A on vlastně na té trase vlastně by si vkládal do podrážky bod stříbrnou destičku a tu vlastně vyšlapával s tím, ale zase tam bylo něco už vyraženo a oni vlastně ošlapával, takže každá byla trošku jinak ošlapaná. Jo, to jsou vlastně takové ty koncepty v medailerství, který... Uh, my, teďka jsme měli výstavu, jednu na Pražském hradě, kde bylo vlastně jedno jeho dílo, uh, nízkonákladový, to byly zase nějaká medaile k životnímu jubileu někoho z Pardubic, nevím, já neznám úplně přesně, omluvám se. A to byly hodiny nějak jako usazené, čili on použil výrobek, který předělal na medaily. Jiný umělec na jeho šménu si nepamatuju, ale to bylo asi před pěti nebo sedmi lety z České mincovny, kdy vlastně byla medaile na poctu Magorovi Rousovi a to vlastně byla trubka, která byla z obou stran uzavřená a medaile byly na těch vnitřních plochách těch zátek. Tak, abyste tu medaili viděli, tak si musíte vzít pilku na železo nebo nějaký nástroj a rozříznout a pak teprve vidíte, vidíte tu medaili. A teďka otázka, co je cenější, když ji máte nerozříznutou a s tím, že jste tu medaili nikdy neviděli, anebo když ji říznete a vidíte medaili, já mám teda tu krabičku ještě nerozříznutou, ale nevím, jo? Skoro se bojím, aby jsme se nevrátili k tématu padělku, ale Davide, Davide. Ne, já, se, já jsem, já, jsem chtěl říct jenom jednu takovou věc, jak jsme se bavili o těch, o těch razidlech, tak třeba Karel Zeman, o kterém jsem mluvil, tak ten je známý tím, že než, než se začne razit, tak on ty razidla, protože on je i vynikající ritec. Tak on ty razidla musí vidět a ručně to razidlo ještě dodělává. A nepustí tu výrobu, dokud ty razidla neprojdou jeho rukama. A ještě teda, když jsme u té technologie, protože no. tohle je vlastně technologie výroby, tak David mluvil o tom, že se vlastně udělá sádrový model, který je větší pro posluchače asi jako talíř, řekněme, a pak na reducírce, což je vlastně stroj, který si může ten posluchač představit tak, jako když vemete, uh, vyrábíte si klíč, takže ho někde upnete a vedle se vám vyřezává podle toho vzoru, uh, tak tohle to ještě zmenšuje navíc. Tak takhle se vyrábí většina těch razidel tou metodou toho klasického postupu, ale existuje medailer, který se jmenuje Petr Soušek, obrovský umělec, prostě genius svým způsobem, který ty razidla dělá přímo z ruky, rovnou je vyřezává do, do, to, do, tého, do, té ocely. Takže on prostě to nesmí zkazit. Jo? To musí být na první dobrou hotový razidlo, dělá krásné věci a to jsou zase, je to ještě vlastně starší způsob, kdy se vlastně právě v té antice nebo středověku ty razidla vyřezávaly taky, taky rovnou. Je teda zajímavý, že jako razidla dochovaných je hrozně málo. Teďka se shodou okolností objevily dvě, dvě razidla středověka, na kterých teda jako toho moc vidět není a ten výrobní postup z nich nedokážeme vyčíst, ale určitě nešli přes tu sádru, protože nemohli používat reducírku, tu neměli. Jo? Čiže tam vyřezávali to razidlo rovnou, jako kdybyste řízli roxor a do toho roxoru byste vypuncoval, vyřezal, vyřezal vzor v negativu. A může to být tím, že ty mince, které vznikly z toho razidla, tak tím, že jsou stříbrné nebo zlaté, tak se dochovaly. Ale to razidlo, které je z jiného kovu, tak proto se nedochovalo. Razidlo byl v podstatě nástroj výroby peněz, výroby hodnoty, čili ty razidla byly asi hodně hlídaný. Jo? Že ráno přišli pracovníci do, do, mincovny, mincmistr otevřel skřínku, rozdal razidla a večer je spočítal a zase zamknul. A když potom teda to razidlo nějakým způsobem dosloužilo, mohlo se i opravovat, já jsem našel, na, nebo to není jenom já, jení, uh, jsme našli opravené razidlo, že mince prostě měla nějaký obraz a na jiné minci ten obraz byl podobný, ale lišil se v drobných detailech, čili to razidlo bylo během té výroby unavený, od, a ten mincmistr vzal nějaký důlčík nebo něco a dodělal tam zvířat zněl tam některé prvky a dál to sloužilo. A ve chvíli, kdy, kdy už jako to buď se změnila měna, změnil se obraz, mincovní váha, tak to razidlo většinou zničili. To, že se dochovalo jedno v Jihlavě, jedno v Čáslavě, teďka v loňském roce se, se, našly obě dvě razidla, tak to je jako velká, velká náhoda a velký, velký, zázrak. Já jsem viděl razidlo dochované, se prodávalo v aukci právě z té afgánské baktrie, to bylo razidlo krále a nevěřil bych tomu, že to je pravý, to bylo bronzový 2,5 tisíce let starý razidlo. A oni vlastně jakoby rekonstruovali ten obraz, nejsem si úplně jistý pravostí, ale tyhle ty dvě razidla středověká, co se, co, o kterých jsem mluvil před chvilkou, tak to jsou opravdu zaručeně pravý kusy nalezený při archeologickém výzkumu. V hlavě dokonce v místě, kde si mysleli, že byla mincovna, takže se to potvrdilo, že tam ta mincovna byla. Hmm. To musela to být krásná práce, jako přes den takhle mince, pak odevzat razidlo a, a, a jít domů. Davide, pojď Pojďme ještě k té vzácnosti trošičku se pobavit, my jsme už si říkali, že na to má vliv tedy stáří, byť menší než zachovalost, potom samozřejmě tam se je dána hodnotou toho z kterého je vyražená. Je ještě něco, co tu hodnotu může ovlivňovat. No ještě jsme se bavili o tom, že to ovlivňuje vlastně ty historické reálie v době, kdy to vznikalo. Že když vlastně teda to bylo třeba za té občanské války v Americe, tak to má větší hodnotu než předtím ano, a potom. To, víš co, to, ne, není těch mincí tolik dochovaných, protože e, za doby té občanské války se to rozstavilo. Tím pádem ještě tím, máme tím, tu velikost té série, to, to je další tedy určitě jako, parametr. To máš i přesně, jak, jak jsme mluvili o tom svatováclavském Dukátu. Jo, 35. byl ještě takový relativně jakoby normální rok, ale jak se zblížil k tomu 39., jo, tak, tak ty mince začaly stoupat, jako vlastně dneska stoupají na hodnotě. V té době, v té době jako prostě to, si to nikdo neuvědomoval, tu hodnotu. Jo, prostě dneska třeba i ty nový, nový mince, třeba i ty mince, které razíme my, jo? tak někomu to nemusí připadat, že to bude mít nějakou hodnotu, že je toho 250 kusů. Jejda. jejde. Zítra začnou volat telefony, že mají něco a že si to je vzácný. Dobrý, pardon, omlouvám se, že jsem skočil. jo? Ale, ale to ukáže, to ukáže až, až, ten čas. Jako, jo? Prostě přesně jak říkal Michal, ta, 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 ta mince nebude za rok za dva, jo? Mít teď, nějakou teď to, tedy, obrovskou hodnotu. O hodnotě toho kovu, ale s odstupem času tam začne být i ta hodnota toho uh, umění, té duše, té, té, té mince. No, jako tak. A každá mince, každá mince má svůj příběh. Jo? Prostě jak ta mince vznikala, A jo? A vždycky u každé mince je ten příběh úplně, úplně jiný. Každá mince má úplně jiný příběh, jo. Vem si to Giordano Bruno, pamatuje si, úplně jiný příběh, jo. až Hájek z Hájku nebo Zízek, pražský astroláb, jo. Upálit neznamená ne, vyvrátit. Přesně tak jako, jo. Čas je jen iluze, jo. Albert Einstein, jo, který dokonce bydlel na Smíchově a já jsem o tom tenkrát, tenkrát mluvil, když jsme řešili, jestli bu, co budeme vydávat, tak volám Michalovi a říkám, hele, Michale, podívej se, ty, mě by napadlo, kdybychom udělali toho Alberta, jo, a já bych tam tak krásně viděl ty housle a ten barák jako a ten Michal se začal smát a, a říká ti, pro, a, a říkám, čemu se sněš, a on říká, prosím tě, já jako mladý studentink na UMPRUM jsem dostal za domácí úkol, abych nakreslil nějaký secesní dům. A hádej, který jsem nakreslil. Jo? Prostě Charles Darwin má zase jiný příběh. Marie Kiry Sklodovská má jiný příběh. Bedřich Smetana, který vlastně vyjde příští rok v únoru, ten má Uh, obrovský silný, silný příběh, protože vlastně ho kon koncipujeme i na podporu České filharmonie, protože část ty ceny bude donátorský dar, jo, aby Česká filharmonie, která je dneska v první desítce z mého pohledu světových filharmonií, tak aby se dostala aspoň třeba do první trojky, hmm. tak každý snad jako svým dílem přispěje. Otázka je, co budeme, co budeme dělat dál, protože já bych chtěl zůstat v tom hudebním světě, protože nám příští rok skončí sluneční soustava, takže už je nový projekt, jako. No. Dobře, pojďme, pojďme ještě se podívat na takové ty historické, řekl bych, momentky, které jsou možná trošičku bulvární, protože ta historie to je studium na dlouhé a dlouhé hodiny, ale kdybychom to měli koncentrovat tady do toho podcastu, tak Michale, já vím, že vy jste taková studnice moudrosti, že to máte nastudované všechny ty historické vývoje, jak v Čechách, tak i Jinde ve světě, pojďte nám říct pár takových historek, které se k té numizmatice vážou. Myslíte, jako historický, já jenom se omluvám Davidovi, že jsem ti skočil a pak pak už budu odpovídat do, do řeči, ale jak si řekl, že i ty soudobí mince budou mít cenu, tak se děsím toho, co čeká naší paní sekretářku. Po od, od vysílání, protože pak budou lidi volat, že mají minci z roku 1990 a jestli už má tu cenu. jo, Tak posluchači, prosím, ještě nemá a ještě mít nebude, bude to fakt dlouho trvat a myslím si, že ty náklady, které teďka jsou, tak uh, tam se jako nic cenově nezmění, uh, ale teďka teda budu odpovídat, jo, ještě další a kdy, věc. A kdy, kdy je Já si myslím, doba... že nikdy. Já myslím, že nikdy. To, to jsou tak velký náklady, jo, třeba vlastně to už je od doby Františka Josefa, že jo, deset, ty deseti krejcary a tak se vydávaly v nákladech opravdu jako tisícových a to prostě jsou pořád, pořád běžné, běžné, mince, různě oběhaný. A od kdy to má tak zhruba smysl řešit? Od jak velká série? 5 tisíc nebo 20 tisíc, aniž u těch moderních 20, 000 hecí, 20 000 tisíc, tisíc, tam aniž, už se ta hodnota tam, tam počítá, už, tam, už, jako, tam už se dá říct, že, že už to bude dobrý někdy. Ale kdy, odhat, když no. má někdo nějaké komunistické bankovky nebo mince, tak prostě ne, to nemá smysl. Ne tam, ne, tam, jsou, tam jsou, tam to musíte pátrat v katalozích, tam jsou celkem poctivě vedený ty ceny, takže některé dražby ražby jsou, jsou zácný. nejvzácnější oběhová mince dlouhou dobu byl pětník 24, která dělá v současné době, řekněme, řádově kolem 400 tisíc jsou nebo pětiset tisíc na aukcích. Teďka jí předběhla ta deseti koruna slavná z roku 93, ale zase prosím vás opatrně, těch deseti korun bylo tisíc, byly s tou, s tou, jinak položenou příčnou čárou přes, přes ten nápis, přes těch desetkáče, těch bylo vydáno tisíc a byly určeny pro seřizovatele těch strojků, na kterých se třeba platí parkování nebo tak. A pak se zjistilo, myslím, že slepcům nevyhovovala nějaké té, té, unii slepců, takže se předělalo razidlo, ale těch tisíc mincí, co se rozdalo těm seřizovatelům, už se nestálo z oběhu. Takže teďka vlastně běhá někde těch tisíc mincí, které dosahují ty závratní ceny. Já to v podstatě nechápu, nedal bych to za to, jo, oni za to dávají 400 no se tisíc, možná mnoho i ztratilo, že? Hodně se ztratilo. oni všichni jsou s oběhu, protože ty seřizovatelé s nimi zaplatili, nevěděli, že mají v ruce 100 tisícovou Věc hodnotu. Jsou... Budoucnu, no, no, Ale nám prostě píšou nebo volají lidi, že teda nemají tu pravou zácnou, ale že mají čtyři ty obyčejný a jestli teda je nechceme. Já jsem říkal, jo, když mi je přivezete, dávám za ně pět korun, že jo, no to jako i vtip, ale nic, vrátím se k tomu, na co jste se ptal. Uhum. Ještě teda, no, než se dostaneme k těm no. historkám numizmatickým, tak vím, že Česká národní banka vydávala ty dvacky, s tím, že BA Security CD v na Příkopě, stejně jako Česká. A národní banka tak jsme pozorovali ty fronty až k Panský ulici nebo až k české poště do konce hlavní budově takže kdo trošku má tu mapu v hlavě, tak to prostě bylo kilometr skoro fronta na dvacky. Ale ty asi taky nemají sběratelskou hodnotu, protože jich bylo hodně. E, trochu mají. Trochu mají. Oni teda v tom prvním rauši se prodávali tisíc korun za kus, jestli si vzpomínám na internetu, jo, na Aukrech a tak. A teďka, jsme, už tenkrát jsem si říkal, že to i s kolegama jsme si říkali, že to bude stovka, dvě stovky za kus. A asi teď tak má ta 20 koruna, což je slušný zhodnocení. Jo? Stovku, dvě stovky. Kdo ji koupil za tisícovku, tak ten na to Trošku prodělává, trošku hodně, ale kdo vydržel, ať počkal doteď, tak si ji pořídí za dvě stovky a to asi tak nějak asi tu cenu řekněme. Ale tam to má. asi reálně bude no. mít smysl, když to zdědí za černou no, no To samý ta, ten přetisk té tisícovky, jak byl před rok no, letos na jaře, že jo? Tak. Tam stála i moje dcera. A pak byla ta Rašinovka, to možná někteří naše posluchači mají, tak ta Rašinovka má nějakou má, to, jsou, to jsou dobrý věci, protože je to nízký náklad, je to velký, tam okamžitě se to, kdo si zmačká pole kafem, tak teda zapláče, jo? to musíme opravdu zachovali tak jak ji dostali, nepřehnout, neustříhnout růžek, jo? nepodepisovat si nechat ji prostě v tom nedotknutém nulovém stavu, tak to má cenu. Prostě dá do trezoru a počká už teď, už teď jako to Vyběratelé, kteří to chtějí a nepořídili si ji hned na začátku, tak už ji hodně přeplácejí. No pojďme k těm historkám teda. Tak co jsou takové ty highlighty, který musí znát každý nomizmatik? No hlavní co bych teda řekl, že musí být opatrný, bý, být, bý, být, opatrnej, najít si někoho, komu se dá trošku věřit a nevlítnout hned do nějakých fals. Pro nás je třeba strašný, strašná, strašný trauma, když k nám chodí uh, nečleni, takoví lajci, kteří uvěřejí různým letákovým, letákovým akcím a nakupují měděné takzvané mince nebo medaile zušlechtěné ušlechtěné zlatem. To je něco strašného. Jo? Tam prostě kupují měď, pozlacenou měď a kupují to v ceně zlata. To jsou, to jsou jako opravdu někdy, až jsou to třeba bohužel starší lidé, kteří tak nějak chtějí udělat dobře svým vnoučatům a kupují to pro vnoučky mnohdy ta krabička, v je krásná, ty etuje na tyhle ty výrobky, ta krabička je mnohdy cenější než, než to, co je uvnitř, tak to je, to je smutný, to není, to není zábavný, ale, ale těch, těch jakoby zajímavostí z numizmatiky je spousta. Třeba už ve 12. století se ty mince používaly jako taková nějaká forma sdělení, nebo nevím třeba, co vedlo raziče nebo vydavatele mince Bořivoje II., kdy vlastně udělal na na minci obrázek, jak někdo drží jinou postavu za hlavu a seká jí tu hlavu. Vím to si, že bychom měli na bankovkách výjev popravy. A ve 12. století tohle, tohle je na, na minci ale relativně běžný, to je krásně dohledatelný. A pak se ten motiv opakoval ještě na nějaký moravský minci. No, tady se ukazuje, jak mm. naše civilizace změkla. Asi ano. <laughs> Asi ano. <laughs> to... Že dřív jsou vlastně poprava, to byl takový, řekl bych, divadel zážitek, že jo, no, nebo upálení, ano, ano, ano. Ale dneska by to asi neprošlo, Davide? Ne? Toto je reklamní sdělení. Zlatá sběratelská mince Bedřich Smetana. To není jen investice do vzácného kovu, ale také kus umění a způsob, jak napřímo podpořit českou kulturu představujeme unikátní dvouuncovou minci z rizího zlata, navrženou proslulým medailérem Michalem Vitanovským a vydávanou ve speciální limitované sérii u příležitosti dvoustého výročí od narození Bedřicha Smetany. Část výtěžku z prodeje mince směřuje na podporu České filharmonie a Smetanovi Litomyšle. Více o projektu na www.mincesmetana.cz Konec reklamního sdělení. Já bych chtěl jenom doplnit Michala, když Michal mluvil o těch měděných, pozlacených mincích. Nejhorší na tom je, že ty firmy, já je nebudu jmenovat, protože to je pod naší úroveň, že jo, jmenovat a ukazovat na někoho prstem. Ale nejhorší je, že ty firmy mají takové jednání, že ty ti to pošlou, ty, ty ti tu minci pošlou normálně pošlou, jo. Ty nevíš, co ti přišlo jo, prostě protože to není doporučený dopis, takže tobě to dojde normálně do schránky. A pak tě ta firma začne bombardovat, zaplaťte tu minci, předraženou minci, která nemá hodnotu vůbec žádnou, jo, takže chcou po tobě třeba 650 korun, 1000 korun, pak ti pošlou další a vy máte podepsanou smlouvu ústní a tak. Ten a, jo, a většinou, přesně jak říkal Michal, ty starší lidi podlehnou tomu tlaku, jo. prostě já tomu říkám mincovní šmejdí hmm. těm a firmám. Jak, jako. jak, jak se bránit? Nereagovat? Nereagovat vůbec jako prostě nic, nekomunikovat, protože člověk si nic neobjednal. Oni zkouší teda, že je někdo tak slušný, ano. že se hmm. bojí že by pak z toho mohl oni, oni jsou, opravdu exekuce. strašně potom agresivní, vyhrožují, vyhrožují soudama, vyhrožují exekucem a přitom jako nemají na to právo, protože ty jsi žádné žádnou minci neobjednal, ty jsi neobjednal nic. Jako jo. A, a, bohužel jako prostě ty firmy na tom jako docela jako postavili svoji živnost jako tak tam by se měli napnout kontroly teda určitě. No ale vem si to, že existují firmy, které na trhu třeba prodávají minci s Harry Potterem uncovou, a, oni, a ta, je teda opravdu zlatá, to jako, jo, ale oni u prodají za dvojnásobnou, jo, vydají těch mincí pět tisíc, deset tisíc, ale oni, tu unci prodají za 90 tisíc, jo, devadesát dva, jo, přitom, jo, když to vydávali, tak unce stála 45, Doplním no. a zřejmě to vyrábí právě tím způsobem, že to vyřežou někde na nějaký mencé stroji a že tam ta umělecká hodnota, na kterou se odvolávají, protože oni vědí, kolik, jaká je cena zlata a vědí, že ta takzvaně umělecká přirážka a sběratelská přirážka je 90% ceny, za kterou to nabízejí, tak na ní se odvolají, přitom tam to umění není. To je, tam je to jsou ty podvody v umění, dá se říct. Jo. Zase jsme k tomu trošku zpátky. Pojďme, pojďme k těm veselějším historikám. Veselější Třeba je zajímavý, že Rudolf II., známý, známý císař, císařova pekaře, pekařova císaře, tak jeho tolary, to jsou obrovské tolary, to, to, je vlastně taková zajímavá mince, že, která vznikla v Čechách, a, nebo v Čechách ten český název se přenesl do toho amerického dolaru, tak to, to jsou pěkné portrétní plochy. Plocha dolaru je nějakých 6 cm v průměru. Tak Rudolf na ní umístěval také jako jiný svůj portrét, ale dlouho byl nespokojený. Takže nejstarší tolary, dolary Rudolfa II. jsou se stojící postavou, kde mu nebylo vidět do obličeje. A až po nějakém roce, neřeknu teďka přesně, začal umístěvat portréty, protože konečně, jako mu vyřezali do toho razidla portrét, který se mu sám sobě líbil. On musel vypadat chudák dost, dost nešťastně, protože proto za prvý měl ten svůj habsburský, habsburský red, žeho, který se propisoval až do, až do Marie Terezie a ta už ho neměla teda, že to byl vlastně dominantní prochpány a kromě toho e, trpěli si se nemýlim, si Filidou, vlastně ty jeho ostatky mají, má v ústech, má ebenovou protézu e, vyřezanou z ebenového dřeva, přivázanou provázkem a zlatým drátkem ke zbytku chrupu, ale na té na minci to vidět není, tam je to docela hezký Rudolf. <laughs> no, dobře, den, máš taky nějaké Já historiky? jsem právě zrovna, když Michal mluvil o tom Rudolfovi, já jsem e, strašně zvědavý, jak se nám e, povede, e, nebo jak bude na, tým, na, na tom e, zlatým slitku ze sluneční soustavy právě vypadat ten... Rudolf II., protože my jsme vlastně teďka na podzim vydali Pluto. Pluto je vlastně poslední planeta sluneční soustavy. Ano, spoustu lidí může namítnout, že Pluto už bylo vyřazeno, ale my, když jsme to s Michalem tvořili, tak my jsme řekli, že my nejsme žádní astronomové, proto pro nás je Pluto planeta a třeba za 20 let zase planeta bude, to nikdo neví. No ale příští rok vlastně uzavíráme na jaře a na podzim sluneční soustavu a zrovna vyjde předposlední slítek Drakeova kometa, která letěla kolem země vlastně za uh, vlády Rudolfa II. A Rudolf II. vlastně bude na tom slidku na jedné straně vyobrazen, včetně té komety, tak já jsem zvědavý, jak ten Rudolf II. tam bude vypadat. Už se docela na to těším, jo, duben je tady co by dub, jo, <laughs> Mě trošku odbočím, teďka my teda skáčeme, omlouvám se, bude to takový pelmel, ale tak jsem přemýšlel, co ještě u těch mincích, tak mě napadla Marie Terezie, že jo. Ta je taky na tolarech, je tam portrétovaná a ona je na tom tak celkem hezky, jako s dekoltem vyvedená, což v evropských poměrech jako nikoho nedráždilo, ale až do 60. let obíhala v Africe, v Etiopii, protože tam zase ty ženy chodily nebo někde v těch islámských zemích zálený. A to byl vlastně jediný obrázek ženský. Takže v opravdu do 60. let... No, jo, jo, a výdeňská mincovna je razila za tímhle účelem, že je vyvážela a oni tam obíhali, dokonce si je tam kontramarkovali, čili jako označovali, že jsou berné, jo, ty mince, že prošly zkouškou stříbra. Portrétní umění vůbec vlastně, když si vezmete, tak kolik máte dochovaných portrétů, já nevím, císaře Marka Aurelia. je jezdecká socha, jo, pak možná bude nějaký mramor a na mincích máte tisíce Marků Aureliů dochovaných. Jo, to je, ty mince jsou úžasná věc, že prostě pokud má někdo rád historii, tak nekoupíte si Prumlovskou Madonu, že jo. Ale, ale minci z té doby, jo. Mm -hmm. No a když bychom teda se podívali na to české mincovnictví, my jsme se bavili o začátcích mincí vůbec, ale kdy máme taková první dochovalá hmm. česká plachidla? Když teda nebudem tvrdit, že Keltové byli Češi, že, což teda za to mě, mě ty keltomilovníci, Kelto keltofilové budou <laughs> nadávat, tak první nejstarší české mince razil na sklonku vlády Boleslav I. Uh, ono teda ve staré literatuře se tvrdilo, že to byl svatý Václav. Uh, bylo to, to bylo v podstatě asi na politickou obě návku, moje, moje oblíbená je, že historie je děvka a každý mu dá, co chce. A tenkrát prostě v roce 1929 bylo potřeba slavit milénium státu a k tomu prostě se hodilo všechno, že svatý Václav udělal všechno a kromě toho razil, razil i mince, tak ne, razili na sklonku vlády Boleslav první Poláci dokonce a i někteří jako čeští badatelé, za Wiedemann, to trošku posouvají opravdu i váhají, jestli to nebyl až Boleslav druhý, ale tak řekněme, já jsem spíš pro toho Boleslava prvního a začal razit stříbrné denáry, což byly mince takový nevzhledný, v podstatě se podobaly tomu, co sem docházelo z Bavorska, řezenský, řezenský denáry, nic na nich není a dlouhou dobu prostě se vystačilo asi 100 let s těma 1,1 gramovými mincema a později proběhlo něco, čemu se říká renovácio monete a to bylo vlastně zlehčení, zlehčení, zlehčování obsahu toho kovu, čili takový jako první okrádání uh, té rizosti stříbra. Uh, psal o tom kosmas uh, ve své, ve, své, ve své kronice a vytýkal to, jako že to je jedno z nejhorších, co ten panovník může těm svým podaným udělat, že zlehčuje minci a tím, že je šídí. Ono totiž bylo těžké vlastně ta mince na venek byla pořád stříbrná. A ten příjemce, příjemce vlastně nedokázal ověřit, jestli dostává gram stříbra nebo jenom 0,7 gramu. Zase záleželo teda na tom, jak byl schopný smlouvat a jak byl schopný, jak byl schopný obchodovat. Ty mince měly kupní sílu, zase známe ze zápisu, Ibrahima ibn Jakuba, což byl vlastně španělský žid, který putoval, putoval v desátém století českým Čechami a zaznamenal tu, že se tady platí kinšárem, denárem a psal, že za ten jeden denár byl oves pro koně na 40 dnů, což by bylo docela slušná, slušná suma. Mm. Já, jak to tak poslouchám, tak mám pocit, že byť se technologie mění, tak podstata těch lidských duší zůstává pořád podobná. A ať se pojmeme před Kristem, po Kristu, tak hnedka se vždycky objeví podvodníci. Hnedka tam máme tu inflaci. Hnedka to je o tom, že někdo někoho chce napálit. Snad někdy se to podaří překonat, ale vidím, že ta historie je to prostě plná. No, podvodník byl v podstatě vždycky ten vydavatel a ten stát, samozřejmě ty drobní podvodníci, který to odskákali na popravišti, ale ten stát dokonce zakazoval platby v Rizimkovu. Jo, to, když věděl, že ředí tu minci, že snižuje rizost, tak v nějakém nařízení prostě omezoval, omezoval platby, nebo ty ptelomájovci, jak jsem říkal, že přijímali zpětně platby s inflační přirážkou. Ten, kdo vydává ty peníze, tak ten vždycky má tu pokušení největší, jo, Hmm. vidíme s inflací, že <laughs> ano, ano, Teďka ta inflační epizoda byla hodně silná, takže máme to v živé paměti všichni, co to je, když to rychle ztrácí ty peníze na své hodnotě. Davide, jaký ty máš historický postřeh? Já to beru z pohledu, z pohledu toho zlata, že podívej se, první zlatá horečka, nevím, jestli to prostě hm, kde kdo ví, jo, tak byla v Brazílii. žádný klondajk, jo, a byla hodně brzo, byla e, 1693, byla v Brazílii Zlatá horečka, jo. Další Zlatá horečka, ještě daleko před klondajkem, byla v Rusku, na Sibiři. Teprve potom, potom přichází Amerika, Austrálie, Jo. tady Michal, Michal, se hlásí, jako určitě má nějakou veselou historku z natáčení. Já se omlouvám, já z toho dělám takový jako hodinu dějepisu, omlouvám, se, to, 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 není schválnost, ale mě to baví víc než moje profese, nebo ne, stejně jako moje profese, aby se pacienti nelekli. Ale... <laughs> Michal Mašek je, lékař, doktor, ahoj, doktor ahoj. takže, ale i doktoři mají vztah jo, jo, k jo. a no, Ta úplně jako jedna z dokladů, horeček nebyla zlatá, byla stříbrná a jmenovala se zběh ke Kutné, jo, ke Kutné hoře, jo, kdy vlastně se objevily takové ty rudy stříbrné u Kutné hory. Pozor, nebylo to jako úplně ta datace, že by, ale prostě na, sklonku, na sklonku vlády za Václava II. se objevily stříbrné zdroje u Jihlavy a hlavně u Kutný hory a tam opravdu ta Kutná hora vyrostla, tam vlastně je několik kostelů a tam vznikaly osady, že byla důl, vedle toho byly chatryče a zase důl, proto se taky Kutná hora pořád propadá, to byla prodolovaná a to městské založení vzniklo daleko později, než než tam ty lidi fyzicky bydleli a, a kopali si pod domečkama. A to byla Stříbrná horečka, taková jako známe potom z toho klondajku a Odinuť, že pak ta Stříbrná hora že, v Jižní Americe. Čili tohle ten, podobního podobného něco bylo v Jáchymově. Že? Když se objevila stříbrná ruda v Jáchymově, tak taky se tam prostě hnali a tam teda to stříbro leželo opravdu na povrchu. To jsou, je zajímavý, v Kutní není žádný středověký, dolože, nemáme v muzeu, nebo nemáme, muzeum Kutnohorský nemá doložený rudu středověkou. V Jáchymovském muzeu jsou středověký jako zbytky rud a tam se nacházeli, odhrnuli mech a nacházeli stokilový valouny stříbra, jo. To muselo být něco, ty lidi museli třeštit úplně, <laughs> Konec konců o tom tak trošičku je i film Zlato. Nevím, jestli naši posluchači všichni viděli, ale určitě zajímavý, zajímavý film. Davide, bratři Huntové, další velký pojem z tohohle světa. Jak to bylo s tou nestříbrnou horečkou v dolech, ale na, na burze? No, na začátku musíme říct, že bratři hantové skončili velmi špatně, protože skončili ve vězení. No, ale bratři Hantové chtěli manipulovat s cenou stříbra a samozřejmě to stříbro vyhnali nahoru. Jo? A to stříbro uměle bylo vyhnané nahoru a nemělo, nemělo tu hodnotu, kterou by mělo mít. Samozřejmě, jak se stříbrem, tak ze zlatem se do dneška, do dneška manipuluje. Je spou spoustu bank, spoustu bankéřů bylo odsouzeno, protože oni se snaží umělé, umělé e, spíš cenu zlata snižovat, ale bratři Hantové se snažili umělé cenu stříbra zvyšovat. Ono se jim to na krátký čas podařilo, pak se zjistilo, že je to bublina, jo, a samozřejmě to stříbro sletělo, jo. Ale všechny banky se snaží s cenou zlata manipulovat, protože oni prodávají spíš papírový zlato. Jo? Papírového zlata se prodá na jedno, jedno, na jedno kilo fyzického, 600, 600 kilo papírového. Ale kdyby všichni, co mají to papírový zlato, přišli do banky, že, chcej, že chtějí zlato, tak prostě eh, kompletně celá londýnská burza, kompletně celý komex, jako prostě zkrachují, protože tolik zlatá ani na světě není. Papírový zlato jenom vysvětlím, to je vlastně potvrzení, že máte někde uskladněné to pravé zlato, ale jak víme, tak uskladněného jeho míň, než vydáno těch papírů a spolehá se na to, že tedy si všichni lidé naraz nepůjdou vyzvednout. No ne, zlato. Hlavně, hlavně, oni to, ty lidé nikdy nedostanou, protože ty, ty, přijdeš s papírem, jo, a oni řeknou, my to zlato nemáme a dají ti peníze, ukecej ti, aby ti dali peníze. Ale oni, jo, ten papír, který nemá ani... Jo, když si koupíš fyzicky zlato, jo, tak máš nějaký výrobní číslo. Jo. Když si koupíš minci, tak má třeba taky číslo. Jo. Vem si to, že my máme všechno číslovaný. Jo, třeba sluneční soustava je A1 lomeno 250, B1 lomeno 250, C1, jo. mince máme 1 lomeno 250, 100 lomeno 250, jo. všechno má nějaký číslo. Když to ty, když jdeš pro to papírový zlato, dostaneš stejný papír. Všichni tři, když tam půjdeme za sebou, dostaneme stejný papír, jenom tam bude jiný jméno, ale nikdy tam nebude výrobní číslo. Takže nikdy se k tomu nedostaneš. Tak fungovaly dřív bankovky, že Bankovky, státovky, že byly krytý zlatem a vy jste vlastně dostával poukázku na to, že ta banka drží a vy to dokonce to šlo směnit. jo? Ne ve 20. století, ale někdy v 19. bylo změnitelný, že jo? Ta bankovka za zlato. Jo? Že to jsou zajímaví, ale zase historie, můžu, jo? Ještě? A už, no, už budu, no, a, a už v současnosti. Třeba zajímavá zajímavá zpráva je z 13. století císař. Friedrich Štaufský, že nám známý Friedrich, který nám dal zlatou bulu, nebo ne nám, ale přemyslově Takarovi prvnímu zlatou bulu sicilskou, tak on byl ve válečním stavu v části Itálie, zjednodušuju to, a při obléhání města Faenza, myslím, že se jmenovalo, mu došly peníze. A tu zprávu nemáme od něj, ale od jeho nepřátel. Čili to jako popisovali, že ho neměli ho rádi, byl to nepřítel, ale popisovali, že když mu došly peníze, potřeboval vyplácet, vyplácet žolt, tak vlastně vzal razidlo a vypaloval to razidlo do Kousku kůží o nějakých hovězích a dokonce i obrázek, jak to rozdává, a vyplácel vlastně tím vypáleným razidlem ty, ty žoldáky. No ale pak teda i ten nepřátel, nepřítel, ten kronikář napsal, že když došly, jako došlo nová, nová várka peněz, takže to jednak u jedné proplatil. Jo? Čili tam ale samozřejmě mohl mít nějaký bonus, když někdo umřel, a, a zůstali mu v kapse ty kousky kůže, tak, tak, tak to třeba si nevybral ne, ne zpět ale taky vlastně změnitelná, byla to na první bankovky, nebo spíš ne bankovky, ale nouzový, nouzový platidla. Šek vlastně. šek, něco takového, ono se v 19. století, že se vydávalo, vydávali nouzovky v různý obce města, když byla nějaká měnová krize, tak vydávali drobný peníze. I, i třeba jsme měli, dokonce mě mrzí, že jsem to nekoupil, jistě všichni znáte, znáte Nefa, spisovatele, že jo? Ondřeje, Ondřeje Nefa. Nefa. Tak my jsme měli v aukci, stálo to asi 20 nebo 40 korun, nouzovku jeho předka, já bych řekl, že to asi jeho dědeček, pro pradědeček, Nefe, se jmenoval ještě s E na konci a ten prostě vydával, že vzal deseti krejcarovou známku, zabalil ji do hliníku a na ten hliník ze zádu vyrazil Nefe. Asi, asi jim chyběly drobný desetníky, tak prostě, ale byly známky, tak... To vlastně jako vracel, vracel ty známky, ale se svý vlastně reklamou ještě navíc. Jo. Aha, aha. No, tak to proběhlo aukcí a nevzal. někdo to má tady v Čechách. No. Třeba se to zase Michale objeví, se to zase objeví tylo, a Nebo to a, někdo vyrobí. A budeš, a budeš moudřejší. A, no. a nebo to někdo vyrobí. No. Je to krásný svět té numizmatiky. Takže možná, že i tento podcast naláká zase nové členy do e, numizmatické komunity. E, e, každopádně Michal Mašek, předseda České numizmatické společnosti. E, pojďme ještě představit e, organizaci e, a co mají dělat naši posluchači, kdyby se chtěli přihlásit se k numizmatiku. Hmm, tak je to jednoduché. My jsme otevřená, otevřená taková společnost, jsme zapsaný spolek. Máme, teďka jsem to počítal, protože zítra máme celou republikovou radu, tak máme asi 50 poboček, čili v každém dá se říct, více než, méně než okresní městě je nějaká pobočka, některý jsou víc aktivní, některý míň, a čili tam se dá zapsat, ty pobočky pořádají schůzky, pražská, pražská pobočka má tu výhodu nebo tu čest, že jednu ze schůzek každý měsíc máme v Národním muzeu, kde si pořádáme přednášku, pro, ale ve spolupráci s Národním muzeem pořádáme sběratelský schůzky, kde se sejde 50 lidí a navzájem si taky věci vyměňují, prodávají ty své, ty svý, ty svý cenosti. Vydáváme časopis třikrát ročně, pořádáme ty výstavy, pořádáme drobné aukce pro členy, pro členy společnosti. Ty vydáváme docela hodně publikací, musím říct, že se nám daří celkem, protože to sběratelství vede k nějaký systematičnosti a ty lidi jsou pracovití, tak píšou, takže každý rok vydáme nebo se spolu podílíme na vydání jedné až dvou knížek. Docela ty práce jako za náma asi něco je. Je to díky těm lidem, jo? v každý pobočce se objeví jeden, dva, ty pobočky si vydávají vlastní časopisy třeba. Jo? Je to docela, docela dělný dělnej kolektiv. Hmm. Každopádně teda pro lidi, jsou mají rádi historii, zbydatelství. No, já bych právě chtěl říct, že když tady lákáš posluchače, aby vstoupili mezi nás, protože já jsem taky členem Davide, taky člen? Uh, Pražské organizace České numizmatické společnosti, tak příklady táhnou, tak Štěpánek, kdy tě uvítáme v našem kolektivu. <laughs> Uh, určitě si to nechám projít hlavou a mě by to lákalo jenom. Teď, že poslední dobou, jsem tak zaneprázdněný, že nevím, jestli bych byl takový ten platný člen. Určitě bych nepatřil mezi ty nejaktivnější, co by něco ještě zvládali sepisovat. Vy jste ještě mladý. Jo? My, náš věkový průměr je opravdu hodně vysoký, protože nejdřív ten člověk že jo, musí se zaopatřit, musí obstarat rodinu, musí někde bydlet a pak mu najednou zbývá čas. A to, to, to byste byl opravdu skoro jako, jako Benjamínek. Na tu fázi se těším, <laughs> ale začím se dá. A krev ještě, ještě jedna zajímavá věc, já jsem to měl na jednou svým pf -ku. my jsme taková pánská společnost, jo, protože pánů sběratelů je tam že, těch 2000 a a jestli tam máme žen... A to jsou ve asi jako badatelky z muzea a pár jako žen, který to je 20, že jsme jako, já jsem to říkal, že jsme za, hned za mužskýma klášterama, no, jako v To jde vidět na vánoční večírku potom. Ano, ano, já, to... já jsem si nechával dělat analýzu tohohle podcastu a nevím, jak je to možné, ale taky nás víc poslouchají muži než ženy, mm -hmm. což mě trošku mrzí, ale pak, když jsem viděl, kolik jsme měli měli hostů, chlapů a kolik hostů žen, tak asi, asi to tak je. Takže že bych další takhle maskulinní část do svého života vnesl. No. Filharmonie je to stejný, jo? tam hmm. ženy je málo. Takže kde ty ženy jsou? No nevím, asi byl teďka na koncertě České filharmonie, protože bylo zahájení sezóny a viděl jsem tam teda spoustu žen. Ano, ano. No, možná víc než mužů teda, jako. Ale v hledišti, ne? Mezi... Ale i mezi hudebníkama, jako, to, to, jako takhle ne, nemůžu jako povídat, nepočítal jsem to. Samozřejmě v hledišti byla z mého pohledu převaha žen, ale i na tom jevišti si myslím, že to bylo jako tak docela genderově vyvážený. Prostě spoustu no, tam bylo. Na to, na to, když tak si poslechněte díl, který jsme tady měli s Michalem Metkem, tam tady to téma shodou okolností rozebíráme. No, no, v pa... 35. minutě Michal právě mluví taky o Bedřichový Smetanoví a o Míncích. Tak pánové, náš čas se pomalinku nachyluje, proto každý z vás něco, co bych chtěl říct našim posluchačům na závěr. Začnu u vás, Michale. Co, co byste chtěl k tomu našemu tématu no. dnešnímu tak ještě sdělit? Tak bych trošku korigoval všechna svá vyjádření, protože numizmatika není jenom historie. já se já, tím, že mě ta historie baví a v podstatě pro mě se stala jako ta numizmatika aplikovanou historií, tak to jako do toho tlačím. Ale není to tak, jo, v té numizmatice je daleko víc zajímavostí a kouzel, který vůbec v historii nemají nic společného. Když pojmete sbírání mincí jako zeměpis, tak najednou, kdyby tady byl někdo, kdo sbírá mince současné, ale z celého světa, tak mluví úplně o něčem jiným a budete si myslet, že numizmatika je zeměpis. Jo. Mám kamaráda, který, který jehož dcera se dala na koridu, zajímavý, a ten by zase dokázal sbírat mince na, na bejky. Náš, náš hospodář, toho zajímají lodě. Tak ten má sbírku napříč dobama a prostě má na nich lodě od antiky po současnost a kromě toho sbírá ještě něco jiného. Jo, čili numizmatika není historie, byť to tak jakoby Teďka, jak jsem tady tu hodinu mluvil, tak to tak možná i padalo, tak ne. A druhou teda varuju před tím, co říkal David, opatrně kupovat, kupovat, prohlídnout si, co kupuje ty lidi, když kupují nějaký ty nesmysly z bronzu anebo předražený zlato, na to opatrně. To už je pak lepší koupit si šperk, teda jo, tam taky je to dražší, ale aspoň je z toho větší radost. Hmm. Davida, jaká je tvoje závěrečná řeč pro naše posluchače? Já bych byl rád, aby si posluchači z toho našeho vyprávění, co jsme tady vedli s tebou a s Michalem, odnesli to, že mince, byť jsou vlastně, jsou to novoražby, jo, tak je to odkaz té budoucí generaci. Já třeba mám dvě děti a všechno, co my vydáváme, kupuju, kupuju pro kluky, aby věděli, to až tady jednou nebudu, to náš tatínek, to náš dědeček, to náš pradědeček, aby se prostě to min, to, ty mince, jo, nebo prostě i ty zlaté slidky s nějakou tématikou, staly opravdu tím rodinným dědictvím, který se dědí z generace na generaci. Jo. Nemusí všichni mít svatováclavský dukát jako z roku 38, jo, je pravda, že v jiných zemích je mezi lidmi více zlata než v České republice. Je to krásná asi tradice, jak když v té rodině takhle se něco po generaci dědí s tím, že když by na tu rodinu přišla opravdu nebývalá krize, ne že jenom nějaké rozmařilosti, ale opravdu nebývalá krize, tak to může i zachránit existenci té rodiny jako takové. No, ale člověk by si měl kupovat to obyčejné zlato, to, ty obyčejné uncovky, 50 gramovky, 100 gramovky. A to je právě, když by přišla opravdu nějaká ta krize. Ale to naše investiční zlato zduší, jak tomu říkáme, protože do toho dáváme kus sebe. Jo. Každý, ten, každý ten příběh, té koupě je úplně jiný. Každý tu minci koupil z jiných pohnutek, jo, tak si, myslím, že to patří právě do toho zlatého rodinného dědictví, na který se nešahá. Napřed prodám to v obyčejný zlato, když by bylo potřeba, jo, a až v poslední řadě. To. Takže mít oba dva, jak já tomu říkám, druhý zlata. Hmm. – Milí posluchači, doufám, že tedy jsme aspoň trošičku poodhalili záclonu numizmatiky a všemu, co k tomu patří a určitě se zase sejdeme v budoucnu na téma zlato, občas ho zahrazujeme mezi naše díly. Já moc děkuji našim hostům, Michalovi Maškovi a Davidovi Slezákovi. – Děkuji za pozvání. Podcast offline Štěpána Křečka najdete v podcastových aplikacích a nebo také na YouTube BH Securities. Nezapomeňte nás odebírat, abyste nepřišli o žádný nový díl.